Čtení ze skutků apoštolů. Když jsme dorazili do Říma, dostal Pavel dovolení, že může bydlet sám s vojákem, který ho hlídal. Za tři dní potom svolal si tamnější židovské přední muže. Když se sešli, řekl jim: bratři, já jsem neudělal nic proti izraelskému lidu, ani proti zvykům přijatým od předků. Přesto však jsem byl s Jeruzalémem v půltech vydán do moci Římanů. Tím mě po výslechu chtěli propustit, protože jsem se nedopustil žádného provinění, za které bych zasluhoval smrt. Když se však Židé proti tomu stavěli, byl jsem nucen odvolat se k císaři, ale ne proto, že bych chtěl na svůj národ žalovat. Kvůli tomu jsem si přál, abych vás mohl uvidět a promluvit s vámi. Vždyť pro naději Izraele, Mesiáše, nosím tenhle řetěz. Celá dvě léta zůstal pak ve svém najatém bytě a přijímal všechny, kdo k němu přicházeli. Zcela otevřeně a bez překážek hlásal Boží království a učil o Pánu Ježíši Kristu. Slyšeli jsme slovo Boží. Hospodinova pravice mocně zasáhla.